Sada nožů od Teskomy. Hele, nože, no i když teď jsem chtěl říct, že se na to možná zeptám Toma, ale on mi zase jak minule pošle, jsem řekl Tomovi, Tome, jaký mám vzít nože? A on, hele, tady ten bych vzal a poslal mi japonský nůž, vole, s gravírováním za 10 890 korun. A já říkám, výborný, Tome, tak já jsem jako chtěl nůž, vole, na kuřecí maso. Jako, nevím, vole, co s těma věcma prostě mám dělat. Neposlouchej ho, doslova tu má nože z Teska. Kámo, to je doslova jak Senju. Senju mi pošle designer stolky, vole, televizní za 28 tisíc a já se vsadím, že on doma, vole, ten počítač má položený na zemi. No jo, hlavně, že mě to posílá, vole, tady ty věci. Aby ses viděl v zrcadle. Dobře, to mě pobavilo. To je švýcarská výroba, to kup to vydrží. Čet, je vám jasný, že to doslova bude to samý, jako že jsem si teďka koupil i vysavač za 18 tisíc, který mi je úplně k ničemu a vůbec ho nepotřebuju. A vy mě zase dopušujete do toho, že mi pošlete nože za 6 tisíc a já si řeknu, tak když už je kupu, tak je budu mít na díl, tak do toho dáme ty 4 navíc. A zase utratím, vole, 50 za který nepotřebuju. Všech přesně tady je ta špatná mentalita, kterou vy mi musíte zakázat. Přece to kupuješ jenom jednou. Ty je to investice do budoucna, tak si připlatím, že jo? Já potřebuji, vole, ušetřit na těch věcech. Já nemůžu, vole, koupit ty nejdražší všechno. K čemu mi je nůž na rajčata? Chtěl si šetřit, ale horkovzdušnou fritézu nemám. To jsem přemýšlel, že bych si koupil, no. Ale jako mně připadá, že polovina lidí mi říká, že je to nejlepší věc a polovina lidí mi říká, že to je úplně k hovnu, že stačí trouba, tak já nevím, co si mám vybrat. Jo, připadá mi, že to je úplně stejný, jako když jsem přemýšlel nad tím, že si koupím tu Roombu, ten vysavač, a lidi mi říkají, že to je buď úplně na hovno, nebo že to je nejlepší věc. Tohle je v pohodě cena. Čet, vážně, prosím, přestaňte mě trolit. Čet, nemám pánve, žádný pánve nemám, protože ty, co jsem měl, tak ty, co jsem měl od rodičů ještě tehdy, tak nebyly na indukci a tady je indukce i tam, kam jdu, tak taky indukce. A všechno nádobí jsem používal od Verči, protože to jediný na té indukci fungovalo. K čemu to by bude, pane? Hele, čet, já vím, že si myslíte, že jako, no teď teda poslední 2 týdny jsem nevařil snad ani jednou, ale jinak jako jsem vařil dost. Já teďka nechci nakupovat suroviny, protože se bojím, že se rozhodnu potom stěhovat a všechno to vyhodím, že to nebudu chtít převážet, takže teď jsem nevařil docela dlouho, ale předtím jsem vařil hodně. Obraz nad postel. Tahle, pane, fakt nejlepší, mám dvě. No mě zase Hauker poslal nějaký pánve a ty stály asi 2500 jedna, což je ten Zeman, vole. Já čet, nevím, já mám takový blbej pocit z toho teflonu, mě se to prostě nezdá, vole. Já prostě stejně používám kokosovej nebo avokádovej olej a prostě nevím, mám takovej, nevím, prostě nevím proč. Nemám k tomu asi žádný důvod, prostě z toho mám takový blbej pocit. Že mně připadá, že se mi z toho jako dostává bordel do jídla a nevím, jestli tím, že to jídlo připejkám, nebo protože se mi fakt dostává do jídla. Že to je nějaký levný, ne, vole, proč ta pánev stojí 300 korun? Tak kámo, tady to je pro mě tady úplně extrém, protože víš co, já, co jsem řešil, když jsem se stěhoval s Verčou, tak jsem řešil nábytek, jo, prostě, vole, postel, madrace a všichni tady tak vždycky řešila Verča, tady se já vůbec neznám žádný, vole, co to tady jste psali, vole, za věci. Jo, prostě houbičky, hadry, útěrky, takový ty, to mě vůbec nenapadlo, ty vole. Vem tohle, máš to nejlepší. Co to je, ty vole? Dvě pánve, 3 hrnce, plastový nějaký ty. A to je jako legit dobré toto, nebo není? Já nevím, já čet mám problémy jako poznat, z čeho jako trolíte a z čeho ne, jo, jako nelíbí se mi ta barva, to je jako jedna věc, ale je to dobré, ta značka je good. Nemají tam jinou barvu. No, to je lepší, titanový povrch. Dvě pánve, nějaký srandy, co je tohle? Co je tahle věc? To je černodřevěný, to není tak špatný, ne? Já nevím, je tady to dobrý, 2 pánve, 3 hrnce za 4 000. Abych řekl, že to jako vypadá fakt pěkně třeba. To dřevo je jen potisk, není real, je to silikon, aha. Tady to se mi třeba fakt líbí. Já nevím, jako, jaká je cena, jestli je normální. Já tady v tom, víš co, já se tady vůbec neorientuju, ale fakt se mi líbí, jak to vypadá. Moc pěkný tady to. To je kvalitní značka. Jestli to, je, to bude, ne? Celá sada je vhodná na všechny druhy sporáku i na indukci. Víš, to actually vypadá dobře, co ti jebe. Tu máme, ta je broken, to znamená jako broken jako Mundo v lolku, nebo broken, že je na jako Mundo, ok, hovno. OP, jo. Tefal má lepší, tohle vypadá na kopírku, tak mi to pošlete vždycky. Okay, 8 nožů za 800, se omlouvám, to se mi asi nezdá úplně. Jsem viděl, že nějaký influenceři měli barter s Dysonem,
že měli od nich vysavače. Já jsem si říkal, ty vole, to bych možná mohl udělat přes jako barter spolupráci a pak mi došlo, že bych, vole, musel udělat Instagram fotku, kde takhle se usmívám, vole, s vysavačem v ruce a říkám, jo, tak to asi radši dělat nebudu, vole, to jakoby... K čemu? To se dává do domova důchodců, tyhle věci. K čemu to bude mně? Tak máma, to nepotřebuješ. Stačí ti z Lidlu. Žádný nože máš? Mám dva nože. Mám dva nože. S tím, že já potom, co je použiju, tak je švihnu do myčky. A potom nemám čím krájet a musím je mejt, to se mi nechce. Nože nesmíš dát do myčky. Aha. Máma napsala tvl, já mám dost. Ty, to je opravdu... Já jsem nikde měl říkat, kde streamu, to je konec, ale tvl, prostě, já nevím. Dobrý, tady si jsou pěkný, to si tam uložím místo tamtoho, to je hezký, vypadá to dobře, tam ty černý dávám pryč, ty nože, dávám pryč. Máš formu na bábovku, nedokážu si představit scénář, ve kterém bych si řekl, ty vole, půjdu dělat bábovku. Když děláš ty DIY pici z aktinu, čet, ty vole, zkuste nevymýšlet prostě. A posílej mi reálně věci, co si proč bych si kupoval troubu na pizzu? Máš lednici? Ano. Ok, máma, actually, chytrej postup. Zjistíš, co potřebuješ za věci tím, když si řekneš postup všeho, co přes den děláš. Vstanu, závorka. Znamená, že potřebuješ postel. Děkuju. Jdu do koupelny, to znamená ručník, háček na ručník, dávkovač na mýdlo, ok, actually chytrý. Postel potřebu, to je pravda. Ty nabíračky a takový srandy, tady je ten rýžovar, to si klidně vezmu tady ten růžovej, protože to je malinký a já jich víc nepotřebu. Nebo víc, větší, takhle, ne, víc. Myslím, že ten rýžovar má uši jako kočka, jsou i rýžovary, který mají uši jako kočka, no, ale ne, tady si myslím. Ten nějaký drahý, tenhle ne, ty kuko jsou drahý, ale jsou fakt super. A hlavně jako s tím umím, že vím, kolik tam čeho mám dávat, protože jsem to 2 roky používal, takže určitě vezmu tady ten, tam není o čem. Já si to akorát napíšu. Kuchyňské náčiní s nástěnným držákem. Berlinger House nikdy. Kječe, můžete vysvětlit, proč někteří lidi tady říkají, že to je super značka a někteří lidi mi píšou, že to je absolutně příšerný. Protože já to neznám, já nevím proč. Já ji taky neznám, ale jako připadá mi to pěkně udělaný. Protože co člověk, to názor. Ano, mohli jste říct 100 lidí, 100 chutí, ano, na vařečku posranou, ale já potřebuji vědět, jestli tam je něco, nějaký problém, tak abych věděl proč a v čem. Vařím každý den, nebo co druhý den, po 2 letech je pečící mísa do trouby hotová, to samé hluboká pánev, povrch je na nic. Dobře, tak co bys mi v tom případě doporučil jiného? Dobrý, ale ty nevaříš každý den, tak to máš na 10 let. Tesco má Tefal. To ještě víc než tamto. Complete Kitchen Bundle. $1,500. Vám jebené, vole, to si nebudu kupovat. Je to kvalitní, čet, přestaňte na mě zkoušet tady s to, protože víte, že já na to slyším, jděte do prdele tady s tím, vole, je to na celý život, vydrží to dlouho a kupuješ to jenom jednou. Ne, čet, ale budu kupovat. Zainvestuj do něčeho, než aby si, čet, ty vole, jde to, přestaň na mě používat přesně tyhle ty fráze, vole. Velmi se mi líbí to, co jsem tam předtím našel, jo, to, co jsem si tam, vole, naklikl, já si beru něco tady, jo, budu věřit tomu, hele, přesně jak jste to psali, já vařím málo, jo, já vařím málo, pokud vaří někdo každý den 2 roky v kuse, tak já to mám jako jednou za 5 dní, takže jako jestli to bude za 10 let, tak to asi jako, takže pohodě. Chlebník, co je chlebník? Jakože krabice na svačiny, nebo co to je? Tam kam dáváš pečivo? Nikam, my nekupujeme pečivo, já nevím pečivo. My aware, dobrý čet, držte hubu. To mi připadá celá hezký. To si dám do toho, do poznámkového bloku, tak. Takže to bychom měli pánve, hrnce a tady z ty srandy. Jak se jmenuje značka rýžovaru? Kuko. C-U-C-K-O-O. Je nějaká hezká značka příboru a ne zase, že mi pošlete, vole, Damascus Steel, prostě nesmysly, vole, za 5 000 nůž, jo? Něco jako... Čet, já se ptám, proč já se vůbec ptám na něco, dobrý, já se to najít sám, to je zbytečný prostě. Já mám to vypadá, ty nože jsou tak hnusný, vole, co to je prostě. Se líbí takový ty dlouhý nože, takový ty špičatý dlouhý nože, ideálně se zoubkama, nevím, to je stejkovej prostě. Já mám to vypadá, jak že to je plastový, vole, co to... Bro řeší vzhled nože,
Čet, já mám příbory, ale tak koukám, jestli tady nejsou náhodou nějaký hezký, vole, to je celý. Co? Kývo, nějaký vajíčko posraný, co to je? Necháme příbory příborama, ok. Necháme příbory, já se nic nelíbí, já si to budu muset projít sám asi. To je hodně fancy teda. Ta vidlička je dobrá, ten nůž je jako zvláštní. To necháme taky bej, tak. Našel jsem jídelní stůl. Jo, tady ten jsem našel, ten se mi jako fakt hodně líbí. Ten mě připadal jako fakt pěkný. Ten máme doma, aha. Tenhle mě připadal jako dobrý, ten se mi hodně líbí. 180 x kolik? 76,90. Máš i ty židle k tomu? Ne. Kupuješ zvlášť, jedna tady z ta židle hnědá, kdybys chtěl ty hnědý, tak stojí dvojku. A mně stačí jedna. Se mnou v tom bytě stejně nikdo nebude, že jo? Není třeba nakupovat zbytečně hodně židlí. Mně se líbí to, že to není rovný prostě, jak to mám říct, vole. Přírodní. Je čas? Ne, čet, já tu židli určitě dostanu za spolupráci a nebudu jí muset kupovat, ok? Nebudu jí muset kupovat, ok? 100% nebudu muset utrácet tolik peněz za židli. Metla to určitě zařídí, říkal, že to určitě vyjde. 14 dní potom, co jí koupíš, přijde sponzor, mi to úplně jasný, vole. Koukni na Wooders, co to je? Nepotřebuji asi jako další ty, jo? Dekorační špalek, ty vole. To asi dobrý, čet, já jsem spokojený s tím stolem, co jsem jako našel, jo? A zbytek už nábytku mám, já už žádnej nepotřebuju. Jedinou věc, kterou potřebuju, je stolek pod televizi, ten jsem pořád nevybral žádnej, jo? To je jediná věc, ale jinak už mám vybráno, no. Anet nebudu, ale jako... Já bych rád měl černodřevěný jako věc, jo, ale... Ta kuchyň tam je jakoby ve světlejší barvě a tak a jako nenakombinuju to nějak. Ale chtěl bych, aby to bylo takhle, jak to je třeba ten stůl, víš, to se mi líbí, ale nemá cenu. Nábytek z masivu je extrémně drahý, je byti, stačí plastový. Ten je hodně pěkný, no, dokud nezjistíš, že stojí 15 000, je to stolek pod televizi, vole. To jako hezké je hodně, co pak o to, ale 15 000 za televizní stolek fakt nerám teda. No dejme tomu, že bych vybral nejmenší, naturál žlutý. 15 000, vole, to vůbec. Ale masiv kupuješ jednou, dobrý, čest, jde to. Masiv kupuješ jednou za život, já vím, vole. Máš stůl za 13? Kámo, stůl, ke kterému se vejde 8 lidí, stojí 13 a stůl, na který se vede televize, stojí 15, chápeš to? Ten rozdíl v tom? Masiv je navždy, čet, neukecáte mě do toho, abych si koupil stolek pod televizi, za 15 000, chápete to? Nebudu kupovat stolek, vole, ale to je masiv, je to na celý... Tak, podívej, tady je krásnej. OK, elektronábytek, ideálka. 2000, ty vole, a je to jak nic. To jsou krásný, ty vole. To, aby si vzal dva na každý rok jeden? Nemůžu si pomoct, ale připadá mi to podezřelý takový, že to vypadá takhle. Ale jako je to hezký, ale je to sus. No čet, stolek si asi najdu sám. Přemýšlím, jestli ještě něco, na co bych se chtěl podívat. Máš třeba hodiny? Ne, to je potřebu. Na hodiny nekoukám, mám hodinky na ruce. Já mám prostě tady, to je tak, vole, vyčerpávající. A to ani to nemusím stěhovat, to jenom mám vybírat a mě to tak nebaví, vole. Potřebuješ vysavač? Ne, nepotřebuji vysavač, ten jediný drav opravdu nepotřebuji. Čet, vím, co chci. Hele, čtyři věci. První věc, čet, chtěl bych, a teďka zkuste mě ušetřit zbytečných, nesmyslných, jo, už mě to nebaví. Chtěl bych deky, ale myslím takový ty fluffy, chlupatý, takový ty hezoučký, víš co, jako mně se to hrozně líbí prostě. Jak je to takový jako heboučký, já nevím, jak to mám, víte, co myslím. Jo, takový to, jak to je, to fakt hezoučký prostě. Jisk, dobře, podívám se na jisk. Takový ty umělý sračky, no, ano, dá se to tak říct v podstatě, ano. Nepotřebuješ ložní nebo koupelnový prádlo? Ručníky, chci jiný. Bereš to jako koupelnový prádlo? No, jako povlečení, protože, vole... Myslím, že potřebuji nějaký jiný než to Among Us na jednu stranu postele, takže...
Doslova jsem strával do záložek, že jsem chtěl tady to. Se to hrozně líbilo, jak to bylo celý černý. A hlavně to mělo být nějak jako, že to je část bavlna a část je hedvábí, nebo něco takového? Tencel, co je tencel přesně? Ne, sorry, ne hedvábí, co je tencel přesně? Doporučuju ručníky, ať se neponičí. Můžete přestat. Všechen nábytek, vole, mi kazit kvůli tomu, že, vole, ani černý gauč jsem kvůli tomu nemohl mít. A tohle povlečí nejnižší vlasy a je dobrý pro pleť. Já jsem tady to právě četl, proto jsem to chtěl. Ne kvůli vlasům, ale kvůli pleti spíš. Obchodní název pro tkaninu, zvanou jako liocel, druh viskózy vyrobený z rozřezaných dřevěných vláken, z buničiny nebo recyklací jiných textilí. Tady to bych si vzal a tady jsou, já myslím, že se, máš tam dveře? Ne, nemám. Okna taky musím dokoupit. To ještě zařizuju, abych to stihl, než se tam přestěhuju. Ani okna, ani dveře nemám. Podlahové topení, to tam není, ale já topit nebudu potřebovat, protože mě vždycky počítač vyhřejvá celý byt. Mě reálně, já ani v zimě netopil pořádně, protože mě je teplo, takže... Plej topení je totální skem. Já nevím, tady je vyhřívaná podlaha, ale já to jako nějak neto. Já to prostě nepotřeboval, takže nevím. No, z tady z té stránky jsem doslova chtěl kupovat ručníky i povlečení, takže to je dobrý, že jste mi tady to doslova poslali, protože tady na to jsem koukal sám, takže aspoň to mám vybraný. Tady se mi líbily hodně ty. Hele, ještě chci si najít nějaký věci, pár, a půjdem na tu hororovku a potom, já nevím, na jak dlouho ta hororovka je, počkej, jak dlouho jí hrál Vojta? 2 hodiny, uvidíme, jestli dohrou celou asi, jo, ale když taky dohrám zítra. Jakou hororovku, jmenuje se to Complex Expedition. Oh, ano, přesně tohle je ono. Ne, počkej, to není moc ono. No, to ne úplně, počkej, to ne. To je koberec, tady je ten umělej humus, to je přesně ono. Takový ty, no, tak to taky není, to taky není ono, vole. To, co myslíš, je nejlepší Pepko. A to je jako, že tam mám jít, nebo to má web taky, to Pepko. Pepko je takový to vetešnictví, takový divný, ne, vole? To asi ne. Headshot, já vám to ukážu na té posteli, abyste pochopili, co myslím za ty deky, jo? Nebo, počkej, ještě vám to ukážu na tomhle. Tady jste ze šínu, jo? Ale abyste chápali, co myslím. Jo, takovýhle ty, jo. Máš tam klimatizaci v tom Liberci? Nemám. To mají v Pepku. Ne, já v tom nechci spát, to jsem chtěl na gauč hodit ty deky. V tom nechci spát, to je jako na gauč jenom. Jo, to je na to, abych tam měl nějaký deky, to by se mi to spát, v tom určitě nechci. Když tady taky koukám, vidím, for home, taky tady jich je hodně. To je za 179 korun, fakt nevěřím tomu, že mi to vydrží moc dlouho. Jako nechci být úplně skeptický, jo, ale už jako, už za 200, za 300 se mi to nezdá, za 170 už vůbec ne. No, ano, takhle nějak, no. To jsem myslel, ano. Hele, uvidím, deka jako není úplně priorita. Poslední věc, co mě chat, máte někdo zkušenost s, jak se tomu říká, difuzer, se tomu říká? To bych neřekl nesmyslný slovo teďka, jak se tomu říká. Aroma difuzer. Já jsem jako úplně ovlivněný TikTokem, jo? Já jsem to hodně viděl na TikToku a líbilo se mi to, ale nevím, jestli to je dobrý. Takže se tam chceš dát, hele, něco dost silného na to, aby to přebylo ten smrad z těch volt tašek, který tam budou mít hozený v rohu. Tak to aspoň za 5000. Tohle mám já a asi v poho. Se mi nelíbí. Jak je to dřevěný. Mám tady na Alze. Co to je, kurva? A nejdražší stojí... Co to je, vole? Co je tohle? Ty pičo, co to je, kámo? To vypadá dobře jak svině. To máme, ale musíš furt dolévat vodu. Jako tady ten máte? Podobnej, malej, Sophie Little, kámo, a tady to je přesně ono, jo, tady to je přesně ten moment, kdy mě přepne, vole, v té palici a řeknu si, takhle, buď si koupím malej za 2000, anebo velký za 2400, tak to už se mi víc vyplatí koupit rovnou ten větší, že jo. To je přesně tady to je ten moment, vole, prostě, jo, i když vole, já nevím, kolik jste difuzéry normálně, to je, ježiš, co to je do píči. Kup si osvěžovač vzduchu na záchod, ale... To je řeším kvůli záchodu. To řeším kvůli tomu, aby vole to tam vonělo. Kup si stromečky do auta. Nebudu mít v obýváku na lustru do píči pověšený, vole, stromečky. Ty vole. Hledej 400 ml. Já tady hlavně hledám něco, co by se mi líbilo. Vole, mně se doslova líbil jenom ten, jak tam byl ten plamínek. Jinak to je plně hegeš všechno. To jsou všechno tak hrozně nevkusné věci, víš? Tady to se mi ještě líbí. To vypadá jak...
No, vypadá to. Vypadá, no. Jako něco z Aliena. Přesně to jsem chtěl říct. Jako něco z Aliena, přesně tak. To jsem myslel, no. Nebo tohle, no. Tyhle, to na mě působí hrozně Lidl. Toho se bojím nějak. To je dropshipping, aha. Rituals to mají. To mám v autě tady, to. Ten difuzér je takový, že když vejdeš do místnosti, jak tě to nepráskne do obličeje, je to takový příjemný oproti tomu Airwicku. Ale myslím si, že ti to zakryje ten smrad, že to byl vtip. Já se samozřejmě budu snažit tam žádný tašky nenechávat, jo, ale jako chtěl bych něco, co tam jako bude vonět prostě, no. Jako samozřejmě asi tam nějaký tašky sem tam budou, jo. Sem tam se tam nějaká nechá, ale tak když už, tak ať tam je něco, co to může přivít, jo. No kámo, to je v piči prostě. Já už jsem se tam, vole, zakoukal do tady tý Sofie. Už prostě se mi teďka žádný nelíbí, protože se mi líbil ten plamínek tam, vole, takže na jakýkoliv jiný tady koukám, tak prostě se mi to nezdá, protože tady to je hustý, tohle úplně, tohle cool jak směně. Takový roztomilý, víš, takový malinký, jako, ještě větrák nebo ventilátor, ne. Mám dva větráky tady ve sklepě, pokud by tam bylo fakt vedro, jako do konce léta a jinak není třeba. Uložím si to tady, tady se to mi připadá fakt cute, chat. A myslím si, že by to bylo hezký, já nevím, jak by to teda zabrala kamera, jo, do pozadí. Ale i pozadí na kameře, kdyby to dělalo takhle jako plamínek, by to bylo hezu. No, dá se to koupit přímo z jejich webu, no, 2000 to stojí. A je nějaký video, abych se podíval, jak to vypadá? 7 hodin romantiky, wow. Pičo, to vypadá dobře, kurva. Bych se bál, že vyhořím, taky mě to napadlo, taky mě to trošku... Znejistě, jak jsem viděl ten plamínek, ale myslím, že to bude v pohodě. A prej to není ideální mít pořád puštěný. Hele, reálný scénář, jo. Jestli to hřeje 7 hodin, tak já bych to jednou zapnul, zapomněl bych to, vybilo by se to a pak bych byl línej to nabít a už bych to 2 týdny nezapnul zase. A zapnul by to až moment, co bych to potřeboval. Jo, v klidu, já bych to moc často puštěný neměl, já se znám, takže. Tak to bychom měli difuzér teoreticky. A pám je poslední věc. Chtěl bych koberec. Já mám v plánu se přestěhovat do novostavby. Nemám v plánu se přestěhovat do baráku, odkud mě za měsíc vyvezou za to, že jsem umřel na stáří, jakoby, jo, já to jakoby ne úplně. No jistě, účtenka, IKEA, Virgil Abloh. Jsem přesně čekal, kdy mi to někdo pošle, ještě ideálně ten trávník, ano. Okej, kámo, tady z toho je... Goat koberec, ano. To je skvělý. Hlavně si kup něco do koupelny, pokud se plánuješ mít, abys neuklouzl a nerozbil si držku. Jak jako pokud se plánuješ mít, co to znamená? A to je docela hezký. To je docela hezký, to se mi líbí. Ale já bych chtěl asi šedej koberec. By nějaký šedej a chtěl bych nějaký fluffy koberec. Fluffy nechceš? Nedoporučuju, za chvíli se zničí. Jsou žmolkovitý, ale jsou hezký. Jako sorry, fakt nevěřím koberci, který stojí 300 korun. To jako, to fakt ne, to tomu nevěřím, no. Pro tohle je nechceš. Okay, so I just found this bug in my rug and I killed it and it came from right here. So I grabbed some gloves and I just want to rake my hands through it because oh my gosh, if there's any more in here, I'm gonna lose my mind. So I'm just gonna do this real quick. Here we go. Ty pičo, no tak mě... Okay, ten koberec asi při... Dobrý, serte na koberec, nechci koberec už. Chat, maximálně, jestli chcete, můžu znova se podívat na to, co bych mohl vybrat do bytu. Jak to mám říct, jo? Já nemám jako konkrétní věci, já potřebuji, abyste mi řekli, ty vole, hodilo by se tady z toho, to mi připadá, víš, něco jako věci, které nejsou třeba, nebo takhle, potřebuji i ty... důležitý věci, ale myslím věci, které tě normálně nenapadnou a jsou cool, jsou pěkný, je to dobrý ten. Flashlight, dobře, třeba. Ale myslím něco jako kup si váhu, mám váhu. Klímu zatím nepotřebuji, vestavený skříně nepotřebuji. Designový koš. Ok, chat. Neprodáte mi Freddy Fazbear koš tím, že tomu budete říkat designový. Myslíte si, že když před to jako dáte slovo designový, tak já najednou řeknu, kurva, tak to opravdu potřebuju, že takhle to nefunguje, ok? To je jako designový koš, píčo, to teda ne. To mám, to tady někde mám vzadu. Tady ten měsíc. Hele, chat, já jsem chtěl,
tady ten stůl, ten budu mít, ten je jasný, jo. Ale chtěl jsem ještě nějaký stůl, nad kterým bych měl danou, který bych měl danej třeba takhle, jakoby, já nevím, jestli to dává smysl, nebo to, aby to nebylo na kameře, ale by to bylo prostě vedle toho stolu. A mohl jsem si nad to dát tu druhou kameru, kdybych něco chtěl jakoby ukázat na stole, víš, nebo kdybych, kurva, já nevím, třeba stavěl Lego. Přeji dobré ráno. Co ten gramofon, to není priorita pro mě. Jo, to je, vole, moc velký výdaj na to, abych hrotil to, že to potřebuji hnedka koupit. Gramofon se všema píčovinama, to seš za 50 jak nic. Postel máš? Ano. Zrcadlo! Ano, čet, zrcadlo. OK, správně, zrcadlo. Potřebuju zrcadlo. Nějaký vysoký zrcadlo bych chtěl. Noční světlo na záchodovou mísu. To máme, no, to mají rodiče tady z toho. Ale já nepotřebuji světlo tady z toho, protože já chodím na záchod a chodím jakoby takhle, takže... To asi není třeba úplně. To se mi nelíbí tady z toho. OK, kámo, tady z toho je fakt moc pěkný, ale... Ale ne to, ne, nebudu si to kupovat, to je, ne, nepotřebuji jakoby něco takového, ale je fakt hezký. Čet, já nevím, jak bych vám popsal to takový zrcadlo, který bych chtěl. Jo, super, tady jste pěkný. Tohle je dobrý. Čet, pičo, můžete posílat, kurva, normální věci, co to, k čemu mi tohle je? Koberečky do koupelny. Hele, ten web, který mi tady posílal, i Jarda tady. Tak tam mají přímo nějaký koberečky a ty jsou docela hezký do koupelny, ten bych si možná vzal. Cedník, ty vole, pravda, ten nemám, cedník. Odkapávač na nádobí, true. Tohle nutně potřebuješ. Čet, pokud něco takového, byste, doufám, že to je real. Masážní křeslo, dobrý. Tak mi prosím, pište fakt věci, co potřebuju. Věšák, mám věšák. Já mám všechno v oblečení na jednom věšáku velkým, to stačí. Nekupuj nábytek, když se budeš za rok stěhovat, jasný, čet. A budu spát na zemi. Televizi taky nechám na zemi, jasný. Podtácky a takové, to jsem chtěl vyřešit s Adamem. Adam má takový, vole, destičky z nějakého korku, nebo co to je. A na tom si vždycky dává talíře a skleničky, když je u počítače, aby neměl, vole, stůl ze strany od toho, to si taky koupím, no. Plech, ten tam, myslím, nějaký je, vole, v troubě. Konev mám napsanou. Mám to, na koření mám lahvičky. Čet, já vím, co chci. Chci organizéry do stolu. To potřebuji. Do šuplíku takový ty hezký, vole, organizéry na věci, něco takového, to potřebuji a nevím, kde to mám vzít. Já nevím, jestli to ty lidi jako 3D tisknou nebo něco takového. Nějaká židle, kdyby jednou za rok přišla návštěva. Čet, můžete to psát i milejším způsobem třeba. Prosím. Třeba mamka nebo kurýr. Moc vtipný, kurva. Oblek proti jaderné havárii. Jak bych udělal jadernou havárii? Kvantový analyzátor magnetické rezonance. Kurva, co, jak vás to, co to je? Žehlička, to úplně, to není priorita momentálně, to neřeším. Hodiny nepotřebuju. Koberec do koupelny, to jsem nějaký našel. Mycí prostředky, to je pravda. Popcornovač, já nevím popcorn. Nemám tiskárnu ani skener, to je problém, no. Co vysavač, ale robotický, stačí mi bohatě tady ten. Poličky na sběratelky nepotřebuji, já žádný sběratelky nekupuju a to mám celá v píči, takže tak. Ale mikrovlnku nepoužívám. Já jsem chtěl nějaký lampičky, světýlka, protože já nechci svítit velkýma světlama. Koukal jsem se na různé věci od Hue Lightu, ale to je drahý jak zmrt. Chtěl jsem jakoby za gauč třeba si nalepit nějaký ledky nebo něco takového, ale kurva, to je drahý všechno, ty vole, to je extrém prostě. Solná lampa, ukáž. Jo, to je takový ten šutr, to mají rodiče, ty vole. To je prostě kámen. To je šutr, vole. Ale nevypadá to špatně. Kup si kočku, hele, já potřebuji, abych tam nechcípnul já, ta kočka zdechne, vole, ta by tam se mnou nevydržela to, jako. Stolek ke gauči, jako konferenční stolek. Nevybral jsem pořád ani stolek k televizi, ani konferenční stolek, protože konferenční stolek jsem chtěl prosklenej, abych do něj mohl dát toho Lego Falcona, ale zatím jsem to nějak neřešil. Zrovna tohle se moc nelíbí. Proč se, kurva, umělá rostlina jmenuje fejka? Tahle umělá rostlina se ti líbila u Angela? Mně se to líbí, ale já bych to nikam nechtěl dávat. Je to hezký, ale jak jste mi potom psali, že v tom jsou brouci, vole, já nevím co, tak to nechci. Sada šroubováku a klíčů. No jo, vlastně, to jsem dal Verči táta, vole, to taky budu potřebovat koupit, kurva. Stojan na nože. Hele, já používám stojan na nože takovej ten s těma tyčinkama, jak to do toho prostě zapíchneš, kam chceš. Regál. To je docela dobrý, kurva, ale co bych do toho dal, vole? Tohle vypadá dobře, ale na co bych to měl? Jako je to pěkný, neříkám, že ne, ale
Na vinily? To ne, já chci, vy jste mi sem někdo poslal takovou hezkou skříňku na vinily. Vysaváč čistící prostředky organizační dózy. No, ty organizační dózy nějaký budu chtít. Věšák na bundu máš? Jo, mám tady nějaký věšák. A ten věšák nefitnul ty dveře, které tady jsou, takže doufám, že fitne ty dveře v Liberci aspoň. Něco na stěnu, obrázky a tak. Hele, já jsem chtěl nějaký plagáty, ale já moc jako nevím jaký odkať to, víš, protože zase já se bojím prostě zasahovat jakkoliv do těch stěn, víc než je třeba. Dina Posters.cz, tak chceme plagáty, chceme třeba hudební plagáty. A jo, ten vlastně v tom, k těm vinylům mám plagáty, to je pravda, kurva. Co je do píči tohle? Docela dobré, jenom takový zobáčky malý. Že to musí být rovné, já vím, no. Dřevník, prostě, čet, já kam dám asi dřevník, vole, na balkon, kurva. Čet, tady z toho jsem neironicky chtěl koupit na narozeninový stream, ale měli tam delší dobu dodání a mě by to nestihlo přijít tehdy. Tady z ten přesně jsem chtěl, tady z toho měl být na narozeniny. Jsi říkal, že chceš lampičku, něco takovýho? No, klidně. Já bych prostě chtěl, abych nemusel svítit velkým, ty vole, světlem pořád a měl jsem prostě nějaký jako menší světýlka, no. To je hezký, ale zase tak jako, no, je to pěkný, no. Tohle se mi líbí víc třeba. Tohle kdybych dal za sebe, jakože když budu streamovat, tak to by bylo dobré, ne? Taky jakýhle světýlka přes ty poličky, no. Okej, to ne, to bych se bál, co to je, vole. Spíš tohle jako rohový světlo, to je lepší. V čem to je lepší? Vypadá úplně stejně, ne? Život je bolest. La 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 la